copa, povolíte. Kleknout si nemůžu. To já taky ne. Dopadlo. Ale snažím se být hodná a slušná. A všechno, na co stačím, si tady udělám sama. To je dobře. Ráno chodím cvičit. To je pravda. Moc ráda chodím do dění a pomůžu. Každý den se modlím a chodím do kostela. Tvoj nebo. Moc ráda čtu a luštím křížovky. To já chválím. A všechno s ním, co dostanu. To je to. Výborně. Jsem měla jenom tu nejmenší. To nevadí. Tancovala, žížala, na zahrádce v polku, čmolákovi, že jí hrál, dala půlku v dolku. No.